Hej, ty učiteli! Fialo, běž zpátky do školy! Co si ty myslíš, že seš? Že ty jsi profesor nebo co seš? Že ty seš tady diktátor? Vy si nebudete s náma zahrávat! Já vám ukážu! Já jsem prorok! A říkám vám, že spadnete na prdel, tak spadnete! Celá naše koalice, celá vláda! Helejte se! Já vám dám zabrat, já jsem prorok. Se mnou si nehrejte, se mnou nevyhrajete ani třetí světovou válku. Ty Fialo, ty fašisto, ty tady nebudeš dirigovat. Ty tady nám nebudeš poroučet, ty se tady nebudeš obohacovat na našich lidech, na našich Romech. Budeš dělat diskriminaci. Ty tady nebudeš s banderovcem zabíjet naše lidi. Ani na český národ, já jsem taky Češka, mám tátu Čecha, do prdele. Takže ty nám tady nebudeš dělat příkoří, nebudeš. Co ty budeš podporovat Ukrajinu? Že tam máš bratra Roberta? Jo, že jsi tam koupil továrny? Ty na to zapomeň, Na to zapomeň, ty hajzle. Protože ty jsi vlastizrádce i s tou tvojí celou koalicí. A že se držíš při vládě, tam se dlouho neudržíš, frajere. Tímhle tím způsobem se tam neudržíš. Ani ta tvoje koalice. Rozhodla jsem se, že Fialu koalici dám ústavnímu opět ústavnímu soudu. A aby se tenhle ten systém a vůbec všechno tady změnilo, aby my jsme měli klidný životy a bezpečí, protože tady tyhle banderovci tady vraždějí, napadají, mlátějí, dělají si, co chtějí a chlastají a živějí se na našich penězích, tak to teda nevládo, ani koalice. My si tady děláte, co vy chcete, nebudete. A vy nemáte bejt jako hlavní. Tady je prezident. A ten je hlavou státu. A tohle to tady takhle má bejt. A jestli si to neuvědomujete, vládo, že činíte proti zákon, proti lidské práva, a ustanovení ústavy. Vy si tady budete vydělat, co chcete taky, tak to teda ne. Na to zapomeňte. Na to vy zapomeňte. Takže tohle to se nedělá, to je vlastní zrada. A nějaký poděli. Na to vám kašlu. My tady chceme žít v míru. My tady nechceme žít. To, co vy nám tady nastolujete, to si vemte, strčte si to někam a odtáhněte.